Tak, zdravím vás, vážení a milí přátelé. A dneska si řekneme něco, jak jsem se dostal k sibirskému šamanovi, kterému vlastně nedokáže zdorovat jakákoliv nemoc. Ale musíme se dostat do roku 2013, kdy v tomto roce jsem dostal těžkou nemoc, kdy se mi hroutily všechny orgány v těle, byla to genetická nemoc, která měla inkubační dobu 44 let a začalo se všechno hroutit v těle. A tato genetika, která je v našem rodě, propukla v progresivní formě, kdy se mi hroutily všechny orgány od srdce, přes ledviny, přes játra, přes střeva, hroucení mozku. Ztrácel jsem vidění, bylo toho moc, nebudu popisovat, co všechno, páteř mě to rvalo na kusy, klouby, šlachy, vazy, úpony, všechno prostě šlo do háje, tělo bylo moje nastartované na smrt, ale je zvláštní, že jsem touto nemocí jsem se posunul někde, kde jsem ani netušil a používal jsem alternativy. Klasickou medicínu jsem vůbec nepoužíval, protože jsem věděl, že tam to nelze prostě překonat. A tak jsem jenom vyhledal alternativní mistři, kteří mě pomáhali. A nakonec to byla taková příprava, abych se připravoval k šamanům do Amazonie na doléčení nebo na vyléčení, nebo vyléčení této nemoci. Protože kořen této nemoci mohou vylečit jen šamani. A já jsem se dostal jsem se po 2,5 letech do Jižní Ameriky s Petrem Chobotem, kterému jsem vděčný za život. Já mu velice děkuju a přijde ještě nebo dozraje čas, kdy tomuto chlapíkovi za záchranu života poděkuju ještě jiným způsobem, že to nebudou jenom tyto slova, ale až přijde čas. Takže jsem mu velice vděčný, jakých bolestí mě zbavili jeho anští a amazonští šamani. A já, protože tady u těchto šamanů není jenom to, že vlastně jsou to léčebné rituály, ale jsou to neuvěřitelné školy mystérií při těchto rituálech a kdo je k těmto školám připuštěn v těchto rituálech, tak se ocne vlastně v nějakém takovém, já už jsem o tom hovořil, takový vědecký astroobor, kde tento vědecký astroobor překonává jakoukoliv pozemskou školu nebo pozemského učitele. Je to přímá škola, kde informace můžete vnímat svým duchem, ale nejenom svým duchem, jsou tam další jiné věci, od telepatie přes jasnovidnost a tak dále, jsou to obrovské objemy informací, takže je to mimo vnější smysly, lidské vnější smysly a tato možnost, protože každý rituál je jiný a každý je to jako jiný vědecký předmět, v kterém se učíte zároveň, kromě třeba nemoci. Když jsem se s tím setkal poprvé, říkal jsem si, to je tak něco neuvěřitelného, co všechno může obsahovat takový rituál. A jednou z těchto rituálů jsem se octl mimo svým duchem, mimo toto své tělo, se sibirskými duchy šamanů, jejich předků, některý z nich, jejich předků, a i přímo se šamany. A oni mě řekli, že těmi nadsmysly mě řekli, že by potřeba, abych přijel potom na Sibiř, ale já jsem se ptal, jak vás najdu, až se vrátí můj duch zpátky do těla, jak já vás najdu, až pojedu na Sibiř. Řekli mi, nestarej se, cesta tě dovede. Tak jsem se nestaral, vůbec jsem nevěděl. Tento rituál skončil. Nebudu popisovat celý rituál, protože by to bylo nazvlášť.
zase téma, protože tam toho moc, co bylo možno obsáhnout v tomto rituálu, nejen v tomto rituálu, ale i v dalších. Potom teda, když jsem se vrátil zpátky do těla, tak vstřebával jsem pořád tyto informace, pořád to teklo, abych to mohl přepisovat nějakým způsobem do slov a nějakým způsobem to předat, protože proč já na základě tady tohoto rituálu, bylo tam velké tajemství další, které jsem slíbil, že nebo jsem dal takový slib, protože jsem byl k tomu připuštěn, že nesmím zveřejňovat. A je to takové tajemství, které jsem nazval tajemství klenotů. A jsou to obrovské síly, které jsou na Sibiři, o kterých vím, kde jsou a nesmím o nich hovořit. A jakou to bude mít úlohu v budoucnu, co se týká i záchrany této planety. No a já, je zvláštní, že jsem se ocitl se sibirskými šamany v Amazonii, což je takové zvláštní, protože tam je vyrušený ten čas a prostor při těchto rituálech, takže tam je to jedno. A já potom, když jsem se vrátil do Česka, tak samozřejmě jsem nejenom na tento rituál, ale na všechny ostatní, kromě těch léčebných rituálů a rituálů, které byly na vzdělávání vyššího principu, toho ducha. Tak za rok a půl jsem si koupil lístek na Sibiř, na pás blin, tak jak mě to řekli, že se nemám starat, že mě cesta dovede, tak jsem se teda nestaral. No a koupil jsem si lístek, letenku a letěl jsem na Sibiř, nevěděl jsem kde, jenom jsem akorát věděl, že letím do Irkutska, nějakých 6000 km a nevěděl jsem vůbec, kde mám hledat šamany, ale viděl jsem, že najdu. Viděl jsem, že najdu ty šamany, s kterými jsem byl skrz tento rituál a jejich duchy. A tak jsem teda odletěl, přestoupil jsem v Šeremetělu, přiletěl jsem do Irkutska a v Irkutsku jsem vystoupil z letadla. Nic jsem nevěděl, kam jdu, akorát jsem věděl, že jdu pro batoh. Jo, to je všechno. Pro batoha. Takže říkám si, no dobrý, jako. Napřed jsem neměl jsem ani objednaný žádný hotel, žádné ubytování, to jsem si říkal, zase tam zajistím na místě. Napřed se pořádně vyspím, tak ano, vzal jsem si batoh, jel jsem tam na jeden hotel s jedním taxikářem a na druhý den jsem říkal, přijeď pro mě, já se vydám tam a tam a tam na Sibiř, tak na druhý den přijel pro mě a odcestoval jsem 200 km od letiště směr do tajgy, do krásného místa Aršanu a Sajanských hor. A s tama jsem se odrážel vlastně hledat čamany. Ale ne, já jsem je nehledal, já jsem si říkal tak, jak to samo, jak mě cesta dovede. No a narazil jsem tam na jednu šamanku, která vlastně přišla za mnou ráno na pokoj. A od této šamanky jsem se vlastně začínal odrážet. Byla vysoce jasnovidná, řekla mi neuvěřitelné věci o některých lidech, co bylo potřeba, o některých nemocných, kteří tam v budoucnu poletí a tak dále na léčení. No a mezi tím jsem, když jsem se tam octl v jedné pekárně u takové zvláštní ženy, tak se mě ptala, co tu dělám, a já jsem říkal, že právě hledám jednoho silného šamana, který, říkal jsem mi, s jeho duchy, s kterými jsem byl v rituálu v Amazonii, ale poptal jsem se, a ona říkala, já znám jednoho, on je 60 km odsud, je to nebeský šamán, velice silný. A ještě vlastně předtím jsem dostal ještě na tipy na dva šamany, ale ty jsem nevnímal dobře. Tam jsem nevnímal jako schopnosti, nějakých větších schopností, léčebných a i jiných. Ale jak mi řekla na tady toho šamana a jeho jméno, které tady nechci jmenovat,
Tak jsem na druhý den za ním odcestoval, vzal jsem si auto, taxíka, který mě tam odvezl, 60 km. A když jsem k němu přijel, tak díval se na mě a usmíval se a říká svojí ženě, říká jsem ti, že přijde 50-letý vysoký. Už na mě čekali, mě už to říkali tady vědmi, že už na mě čekají, protože byli napojeni tyto vědmi i skrz toho, co se dělo v Amazonii, i skrz to, co se děje na Sibiři. Takže vlastně z toho informačního pole toho časoprostoru, mimo to, tento časoprostor. Takže tak musím říci, že jako usmál se, pozval mě, a tak jsme se dali jako do řeči, samozřejmě udělal tam nějaké ochranné věci na mě a já jsme se domluvili na spolupráci, protože on chce pomoci těžce nemocným lidem. Je to jeho povinnost samozřejmě a neexistuje nějaké odmítnutí některého nemocného nebo prostě, že by ho neléčil. Jeho schopnosti jsou excelentní, tady tohoto šamana. Například, když tam přivezli skřiveného takhle s ajcem, prostě nervová soustava zničená totálně, tak nemohl vlastně chodit, přinesli ho v rukách. Takže progresivní ajc, tvrdý ajc, moc už mu nezbývalo života. No a tento šaman ho dostal za jeden rituál, u některých to trvá za 3 rituály, záleží, jak ti duchové pracují, jaký mají záměr tady ještě s tímto člověkem, někdy mají záměr to, že ho vyléčí a někdy mají záměr, že ho vyléčí až třeba člověka, až třeba úplně na potřetí, ale to z důvodu, aby on se mezi tím učil, aby předával určité informace a lidem dál, jak fungují třeba tyto metody a vlastně takové to šíření toho, co je možné a tak dále, co se týká těchto uzdravovacích metod. Nebo tam jiný případ, byl jsem tam s babičkou, která měla 75 roku a nosila před 15 lety těžké brýle, dioptrie, no a tady tento šaman s ní pracoval, protože mě udivilo, jak má průzračné oči. A říkala, že prostě vůbec, že protkne jehlu, skrz naskrz všecko vidí, každé smítko, každý prach, prostě jako kdyby měla 20 let, zrak, naprosto ostří zrak, v 75 letech, bez brýlí. Takže i zrak lze možno vyléčit, záleží, nebo šedý zákal a tak dále. Jsou tam další možnosti léčebné. Vlastně u tohoto šamana neexistuje nemoc, která by mu dokázala vzdorovat. A je to, nebo jiný případ, byl tam člověk s epilepsií a zároveň alkoholik. A ten za 2 rituály mu vylečil epilepsii, ale alkoholismus mu zůstal a potom teda strýc vlastně, který se o něho staral, tak tam přišel znovu, jestli by se nedalo vylečit a jeho alkoholismus. Takže epilepsii měl dobrou, ale ještě tam alkoholismus trošku zůstal. No a tak se udělal rituál na to, že mu zablokovali duchové určité centra v mozku a do dneška nepije a žije s pořádaným životem a bez zdravě a bez epilepsie. Pak znám druhý, další případ s epilepsií, který od známé moje kamarádky Eleny, kde vlastně syn po 2 rituálech měl epilepsii, těžké stavy, celý oslabený energetický systém. Tady tato epilepsie byla rodová a dědilo se to z generace na generaci. No a on tomu udělal teda krátký proces po 2 rituálech, jako se silnými svými duchy prostě vylečil tady tohoto kluka. A já jsem s ní v kontaktu, tady s tou Elenou, vždycky se zeptám, jak se cítí, výborně se cítí, je úplně někdo jiný, já jsem jeho máma, já to vidím,
prostě nejenom, že nemá epilepsii, ale energetický systém života, ten život v něm je zcela jiný. Já mám velikou radost, pořád děkuji, a není co děkovat, já říkám děkuji šamanovi, ne mě, protože já jsem ji jako obrátil tady na tohoto šamana, ale já říkám tam poděkuji šamanovi. A tak to jsou takové krátké ukázky jeho schopností, jak může uzdravit nelečitelné choroby. A zároveň samozřejmě, proč to dokáže? Takový šaman vlastně vidí, slyší, je jasnovidný, komunikuje s duchy, může je vidět a tak dále. A tím se dostává k hluboké pravdě. Tato hluboká pravda je vlastně jeho přesným rozhodnutím v případě diagnostiky nemoci nebo nějakého problému, jak ho vyřešit. Vidí ho na základě pravdy. A to je podstatná věc, jak to potom řešit. Samozřejmě poznat tak hlubokou pravdu a vidět tuto pravdu je jeho nejpřísnější existující kázeň a zodpovědnost, která můžeme říci, že je jeho hlubokým svědomím. A toto svědomí je jeho dokonalé vědění. Dokonalé vědění, které můžeme říci, že jeho duch putuje vlastně na vrcholu veškeré duševní činnosti. Putuje na vrcholu pravdy nebo jakékoliv pravdy, protože má k ní přístup. Šaman vlastně pochází, ve skutečnosti je to saman z tunguského jazyka evenku, a v překladu by to mohlo znamenat něco jako muž hlubokých znalostí nebo muž hluboké pravdy. Je to vlastně stejné jako v Amazonii, kdy se řekne takovýmto šamanům Atumčekak, což je muž velké pravdy. Takže je to stejné jako u těch sibirských šamanů, protože tak, jak na Sibiři jim říkají, spolupracují na základě této pravdy s velikými duchy v přímé praxi, tak a těmto duchům říkají duchy pamočníci, a zase v Jižní Americe jim říkají Apu. Takže to vlastně, a teď záleží, kdo má jaké svoje duchy, v jakých paralelních světech, v jaké síle a tak dále. Tady tento šaman je rodu vlků a proč nechci říkat jeho jméno, protože on je legendou ze starověkého eposu, buriatského eposu, kdy se utkal s démony pod horou Mungu Sardik, která je 3490 něco, nějaký metr, a tam v údolí je asi rozloha, odhaloval bych to, 25 kilometrů čtvereční, kde se utkal se svými 33 bohatýry, se svými proti démonům a zvítězil. Samozřejmě je tam spálená struska, je to místo naprosto mrtvé a nelítá tam žádný pták, žádná zvěř, je tam naprosto ticho a nic. Nic tam není, je to mrtvá planina. A až teprve za touto planinou jsou stromy a tam teprve je život. Takže tady tento šaman nese jeho jméno a samozřejmě duchové si ho vybrali, protože tito duchové jsou duchové předků právě tady této legendy. A skrývá se, nechci říkat jméno, protože tady ty ochrany je potřeba v dnešní době stále zesilovat, protože to temno tady jede v těch hybridních různých válkách a tak dále. Takže samozřejmě musíme se nějakým způsobem bránit a on je připravený nám pomoci nemocným lidem, kteří u nás v České republice už jsou hodně nemocní lidé, a tady už je připravena skupina, která se mnou pojede na Sibiř, jakmile skončí tady tenhle ten koronavirus, tyhle ty nesmysly.
A i když oni zase začnou nějaké další hybridní války, to se pořád točí tady těmito démony, no a my potřebujeme se bránit. A máme v ruce obranné mechanismy, máme. I co se týká meditací a vložit to do informačního pole a měnit realitu, která je i vědecky dokázána. No a co se týká tady toho šamana, tak je to vlastně rodu vlku, vlk, který nepotřebuje být v žádné smečce. Je to celistvý duch, je to celistvý duch sám v sobě jako jednota. V této jednotě je obsah veškeré síly, schopnosti a čistoty. A samozřejmě s tím, že to může vložit do reálné praxe. Takže když třeba u tohoto šamana začne rituál a prší, tak zastaví déšť, stichne veškeré ptactvo, zvěř a vlci zpovzdálí sledují tento rituál. A když začne bubnovat, někdy si řekneme atribut bubnu, jaké má schopnosti, jaký to je nástroj, že v tomto případě on není jako hudební nástroj nebo umělecký, ano, je umělecký, ale je to nástroj, který otevírá brány do jiných světů, ale to si popíšeme až v budoucnu, jak to funguje tady tyto atributy. No, ale když začne tento rituál a kdo je, jakmile začne bubnovat tento šamán a kdo je velice citlivý, tak začne vidět v bubnu krásného vlka. Ze začátku jsou to takové kontury nezřetelné a potom se krásně, jako v 10D, kdyby se to dalo popsat, krásný vlk, kterého můžete vidět skrz naskrz a ze všech stran. Samozřejmě on bere, nebo jsou ve spolupráci s duchem tohoto vlka jako totém a může nejenom z duchy z paralelních světů, nejenom se svými duchy předků, nejenom z duchy vlků, z duchy přírody, kteří přímo konkrétně za ním přijdou a jsou to strážci vod, strážci větru, strážci lesa a tak dále a tak dále. Navíc pracuje tento šamán s 12. apoštolem v konkrétní praxi Buchám Najomem, tak jmenuje se Buchám Najom. A má vlastně sídlo 2 kilometry v paralelním světě přímo od tohoto šamana, což je neuvěřitelné, s kým tento šaman pracuje. Samozřejmě o tomto božstvu Buchám Najoma vědí buddhisté, kteří chtěli postavit tam svatyni, ale propadlo se jim to do země. Někdy v budoucnu si řekneme o buddhismu, jaká je to státní sekta a jak kradou atributy šamanům už od dávných dob. Ale to je až na další video. No takže tento šamán pracuje s těmito schopnostmi, možnostmi, s touto hlubokou pravdou a to je rozdíl mezi běžným člověkem, který vlastně pracuje jenom s mluveným slovem, na základě kterého utváří nějaký názor a přesvědčení a potom utvoří na těchto slovech nějakou víru, což je vlastně jeho nějaká mylná pravda, protože hledat pravdu na základě víry, to je největší tragédie lidstva. A tak toto mluvené slovo vlastně není faktem. V těchto případech lidských na základě názorovosti. Takže názorovost je chybná, názorovosti jsou proti názorovosti a vidíme to na celé planetě, jaký je z toho chaos, je to takový kolotoč jenom názorovosti, nějakých názorovosti, ale ne ukotvení pravdy, která utvoří jistotu, protože jsme si už říkali, že nejistota je největší choroba lidstva. A tak kdo samozřejmě bude, připravujeme tady tyto expedice do budoucna na tuto sibir, k tomuto šamanovi. Dokonce jeho bratr byl u mě měsíc a půl, odstl se u mě za záhadných okolností, tak jsme měli možnost probírat a být v kontaktu na dálku s šamanem a probírat různé věci ohledně pomoci českým lidem, nemocným lidem. Kdo bude mít samozřejmě zájem, budeme vše připravovat, kdo
potom všechno zveřejníme, později všechno zveřejníme, ale zatím prostě musíme jenom ty nejkonkrétnější blízké lidi vyléčit, uzdravit těžké případy, takže postupně to budeme rozšiřovat. Já vám děkuji za pozornost a mějte se krásně a těšíme se na spolupráci.